Jo, čus lidi, vítejte u nového videa, jak jste si všimli, jsem na notebooku, ano, je to tak, jsem na notebooku a natáčím to přes mobil, protože nevím, jak jste viděli v tom shortu, jak se vydávají videa. Stál jsem si v Wobble Live, sice je kreklej, jo, takže se nemůže na mě nikdo napojovat. Jo, takže vlastně ještě se vrátím k tomu, co jsem chtěl doříct, že vlastně jak víte, tak já nevím, jak stahují videa, nebo spíš postou videa na YouTube přes takhle kompa, takže se možná ještě přehodím do mobilu, což nějak ještě musím udělat, takže použiju brzo svoji nabíječku. Na Wobble Life si udělám rovnou nový účet a můžeme startnout, jenom se tady dám alt tab, ať tohle vypnu. Já to mám kreklý, takže budu hrát sám, jo, nebudu hrát s žádnýma kamarádama. Teďka byste to měli vidět líp, já mám tady tmu a já rád hraju za tmou. S tmou. Dáme zahrát svět. Nechci tutoriál, protože jste viděli mýho panáčka. Fakt mám rád Hauze. Hauze je reálně jeden můj oblíbený youtuber, který ho fakt rád sleduju. Teď jsem se na něj dlouho nedíval, ale zase začnu. Viděl jsem třeba jeho video, jak vydával toto. Tak jestli někdy musíme zahrát to s těma na Housebloxu, jak má ten jeho Robloxový kanál, tak bychom tam měli taky zkusit ten screen stream. No, tady hraju. Babička přišla. Nemáme práci. Vidíš to? Nemáš žádnou práci. No to si ze mě děláš srandu. Vidíš to, kolik to tady máš zakříkováno. To jsou všechny dny, co máš bez práce. Sokno, co teď? Vypadni z mýho domu! Parchante! A najdi si práci! Jdeme se udělat první práci. Tenhle stand, to je nejhorší práce, to ti dá $10. Takže ukradneme auto. Řekl jsem, ukradneme auto. Tak. A první, co uděláme, tak je, že půjdeme zpátky k babičce. Vystoupím, jo. Borci, počkejte tady v autě. By the way, jo, ty s tím fialovým kloboukem. Máš mega dobrý klobouk. Čus. Hele, čus, babi, já se jenom pro ně sleduju, jo, tady. Takže mě nech bejt, jo. Jsem nemocnej. Kde to bylo? Jo, no to bylo tady. Tady je. A mám prvních $35. Upí. No, nazdar, babi. Víš co? Se nudím ve tvém domě. Já se aspoň sebou vezmu tvůj stůl, jo, dík. Nějakou památku na tebe. Mezi tím, co budu makat. Kamo, já jsem ti řekl, jsem řekl. Kamo, třeba strašně chceš být tadyho dítě. Jako mega moc. Protože hej, guys, když jste tadyho dítě, tak kamo, to máš jako Aquapalas. A jako docela v pohodě. A říct si, že tam jezdíš často. Reálně, jo, ale zase tě docela to zmazuje, jo. Not gonna lie, jo, sorry tady. Z tohle vidíš. Jo, semka tohle z toho baráku chci jít. Seženeme první oblečení. Se konečně zvednu. Super. Tohle bude moje první oblečení. Jdeme se obléct. Wobble Delivery, borec pracuje u Wobble Delivery. No, teďka točím přesně. 4 minuty 49, OK.
Hele, každý video já neumím stříhat, takže bude třeba 20 minut dlouhý, OK, jestli vám to nebude vadit, jestli budete mít čas na to si to zhlídnout. Kde zase bude babička? Jo, tady. Jo, jak vidíte, já neumím vůbec řídit. Nevím, kde je ten, jak se tady ovládá dron. Čau, babi, já se jdu jenom oblict. Nějaké oblečení. Tak. Tohle je naše první oblečení, co budeme mít. Čau, babi. Jsem rytíř. Se pro práce, no jo, pane bože. Se náhodou nepo. Hele. Jako náš první barák, tak si koupíme barák za lipo. A nebo koupíme tenhle, ale počkej. Ne, ten nemá výřivku. Vidíte tamhle ten baráček vzadu? Jo, na který právě mířím. Tamhle ten žlutý s průhlednýma oknama vedle toho modrýho. Tak tam budeme bydlet. Přesně tam, kde bydlel House. Jelly Road, OK. Co asi skrýváš? Já ti vezmu obě pračky. Proč má reálně pračku v garáži? Mě zajímá, schválně. Má někdo tady z YouTube 2 odběratele? Má někdo z vás 2 schválně, se budou zaplý komenty, tak napište. Máte pračku v garáži? Protože já nechápu, kdo by měl pračku v garáži. Třeba my ji máme v koupelně. A tady něco vidím. Ale nejedu tam. Otáčím to, jedu do práce. Jedeme si najít nějakou efektivní práci, kterou já už vím, jaká bude. Takže rovnou tady v prvním díle. Víš co, já vím, co uděláme v prvním díle. Nazdar, mašinko, hlavně mě nepřejeď. Co jsem té mašině řekl? Mašinka neposlouchá. Niet good. OK, to nejde řídit. Jaj. Rovnou si získáme první auto, který bude mít raketu. Bude mít raketový pohon. A budeme muset rychle, protože za chvíli tohle auto teďka bude končit. Já vím, jdeme, je to rychlejší. Tady, totiž tak tady, když jdete, tak budete tudy a tady někde bude otevřený kontejner a ten bude někde tady. A nebo možná až na druhé straně. Ne, tady. Hele jo, tak tady jdete, tady je skokánek, tady jsou 2 hry. Tady, hele, já vám ukážu takhle, jak vypadá to místo. Tady, tamhle od těch kolejí, tak jdete sem. Tady, dáte F a máme první auto. Škoda, že na mě babička za auto není pyšná. Musíš mít barák, aby na tebe babička byla pyšná. Holy crap. Hele, dáreček. Tady radši kvůli tomu po mojí hlavě. Šmajs. Jo, už to je zmáčklý. Si wallride, jump. Teď je wallride nahoru, protože to rakeťák. Byl jsem rakeťák. Nazdar, mašinko, tentokrát už mě nepřejedeš, nazdar. Dáme si nějakou práci, jo. Nebude to miner, ale chtěl jsem Já přesně tuhle práci jsem chtěl zkusit. Jenom mě to hodilo trošku někam, kam jsem ještě nechtěl.
Musíme tamhle nahoru a naložit si 5. Máme tam, musíme vzít něco, nějaký dobrý auto. Zdar, taxik. Dobrý, tak já zdrhám. A víš co, uděláme si kabum. Tak a teď se tam dostat. Tak, super. Píp. Rovnou dobrá garáž. Otevřem. A startneme si práci u tohohle z toho týpečka. Prostě budu ránovat takhle. Budeme krmit tady monstrum místní. Mám to terénem, jako to vzal můj kamarád. Máme to bezpečně po cestě. Jsem zelený. Super, já jsem zelený. Ne. Tady to vzít nemůžeme. Ne, tu prčic. Tak to už vím, že tohle nebude dobrý konec. Ho zachránil. Ježišmarja, s těmhle to bude štěstí. Guys, tak tohle to byl můj nejlepší save ever. Kudy se tam jede do tí... Oh no. Já paník. Je panikařem teďka, kámo. Protože já nevím, kudy do té díry. Píp. Aha, já už vidím. Uhlík, kámo, mám tady práci. Tady potřebuju... Dobře, no, tak... Sandy... Já jsem to sendnul, kámo. OK, čau, Louis. Jeden, dva, takhle ti dropnu, no. Tak chceš další? Samozřejmě, že ti dám další. Se neboj ničeho nic. Já toho stihnu. I když jsem se ztratil. No. Další. No, pohoda. $50, OK, to není špatné na mojí první práce. A rovnou máme hazmat. Kámo, no počkej. Musíme jet k minu. Musíme jet k... Wait a minute. Na co by tady asi byly krumpy?
Víš co, já to mám. Já tady ty... Já to mám, musíme to potom vzít taky k tomu, jo, protože jsou orečka a ty potřebuju. Víš proč? Protože to jsou... Víš co, já to seru, to prostě... Vezmu ty peníze a je mi to úplně jedno, prostě vyjdu tam nahoru pěšky, ukradnu nějaký auto, teda vezmu si nějaké auto, jo, nebudeme nic krást. Rozhodně. Že jo? Rozhodně se mi dá věřit. Rozhodně nebudeme krást auto jako v GTAčku. Což jsem hrál jednou. Jdeme. Tak tohle bude trvat na dlouho, takže já se vám ozvu, až budu nahoře, až budu mít auto a zatím. No nic, hele, dostal jsem se nahoru a rovnou jsem si všiml, že tady máme docela laky, protože tady je benzínka. Že jdeme na benzínu. A hodíme si mých prvních vydělaných $50. It comes the money. Money. Zdar týpečku, já to vezmu radši tudy, abych ti nepřekázal. Někdo jinde si můžeme taky udělat práce. Buď to uděláme tady, anebo mě napadlo další práce. Mě napadlo, že bychom mohli jít do mineu, ale jelikož mine je taková lehká práce, tak si dávám teďka práce, co jsem v životě ještě nedělal v téhle hře. Což jediné, co jsem dělal za práce, mine prostě, to je jediná práce, co jsem dělal a teďka tohle. Mě napadlo, co dostanu za disko. Zdar týpečku, já jdu tancovat do diska. Protože vím, že tady je práce, víš. Čus, kámo. Hej, čus. Jdeme to. Jo, teďka jsem si to trošku pokazil. Ne, to se nepovedlo. Já se teďka strašně soustředím, guys, takže jakože... Teďka jsem dal 2 naraz a jedno jsem si teďka pokákal. Teď jsem si pokákal dost. Doufám, že to opravím. OK, to nebylo špatný, docela dobrý dance moves. Totally awesome moves. Kolik mi dá? Kámo, to je frajer! Čau, kámo. Já se tady dovnitř hodím money svá. Nově vyděláno, ne?
Škoda, že se tady třeba nedají přidělat věci. Musíme ultra opatrně, jo? Jsou peníze. Co tady dělám? Jump! Jo! Parkour! Dead. Bong. Já se vrlo, že třeba nový money. Ta dance floor byla moje. Ta byla moje, actually. Tak co děláš? Já jsem se dneska ownul dance floor a ty mi tady bortíš auto. A zmizíme z místa činu. Borec nikdy nebude vědět, kam jsem ujel. A dobře, no. Co? Jsem se odbagl tak rychle. Uí. Víš co, projedem to vodou. Bro. Oh, no. Já udělal stunt na 9. Super. Kámo, reálně to byl tak dobrý stunt, ale já jsem to tak pokadil. No, ach jo. Ale jdeme si najít teďka moji oblíbenou loď. A tak jak se v téhle hře surfuje, ale to se naučíme v jiném díle, jo? Já to reálně ani neumím. Jsem se reálně vymyslel, že umím jezdit na surfu. Tak víš co? Tady tu loď tady necháme. A jdem to na Sky. Tady vzadu, tamhle vzadu přesně, tak je taková dobrá loď, kterou potřebuji. Taková loď, ta nejlepší. Jak jste si všimli, já nejsem dobrý v řízení. Takže jedu. Tady se za chvíli objeví, tady na druhé straně. Jsem tamhle úplně na konci. Jo, už se objevila, je modrá, super. Tak je tady driftu. Oh no. Zbytek musíme asi dojít. A víš co? Tak ty vody dotáhnu. Musím dostat do té vody. Tak. Tak. Takhle se to dělá, lidi. A teďka to máme jenom ve stylu, takhle se rozjedem. Tak, pohoda. Jdeme si to vzít. A jdeme vědět se rovnou tady kopec. A co bude naše první práce, kterou uděláme? Mě napadlo. A freaky flashlight, ok, toho se nebojím. Tady je to hustý. Já jsem se teďka reálně lekl, jo, já se vyjádřil, já jsem se teďka reálně fakt jako lekl. Seš kokot. Třeba já mám arachno. Já se toho bojím. Já si tě vezmu, utrhnu. Možná utrhnu ta kámera. Tohle
bylo vtipný. Tohle reálně nebylo scary, to bylo vtipný. Dávaj tu tvoji flashlight. No. Tak se koukni na můj kostým. Vidíš to? Vidíš můj kostým? Vidíš můj kostým? Já jsem hrdina. Vidíš můj kostým? Se na mě koukni. Hele, tohle auto, jo, o kterém právě mluvím, já jsem psal v Wobbly Life, já si to nemůžu předat do aut, jako na koupení, protože já si to chci strašně někdy mega koupit. Za A, nerozbíjí se to. Za B, funguje to jenom tady na tu vrtuli, která ani nevím, jak se točí, ale OK. A nějak se točí. Tohle odpověď, jak se točí a jsem unavený. A jak tam drží taky. A jo, už vidím. Jedeme na Paradise Island. Co tam chci dělat vlastně? Odriftovat takhle. OK, to byl dobrý. Tak. 20kilometrový crash. A přesně takhle dlouho to trvalo, než jsem projel jeden tupej most. Se koukni. Teda podjezd v moři. Reálně ještě předtím, než jsem vyjel, tak byl den. Tady je gym. Co? Počkej, to je gym, ne? Jak jsem sem přijel ve stylu. A dobrý. Asi jsem kado nakoupit v oblečení. Chceš něco stounu, prostě chceš něco. To vlastně musíš zaplatit. Tady jsou šatny. To je skvělý. A choď. Tady by mohlo být, jak to být žralok. A koukám se, co tady je. Krávička. To je fotbal. World Cup. Další fotbal. Oh, žralok. Kalhoty. Jsou tam taky. Ale nebudu si kupovat, to je srč. Ty šorny jsou špatný, si možná koupím. Ale jsou expensive. To je drahý. Ten top, no, ten stojí dost. Kamo. Pantofle zast. Na to kašlu. Naschledanou. A já jsem vlastně ten axolot, ale to je jedno, už ten nebudu. OK, počkej, tak to by to čorné. Vyvezlo sem. Počkej, tady někdo volá. OK, lidi, jsem back. V dnešním videu tak už to ukončíme, já budu teď hrát s mým kamarádem. Takže mějte se krásně, skládejte básně a čus. A v příštím díle tak uvidíte, co se bude dít dál. Čau.